ZAPO. Zábava v podcastov. Najväčšia podcastová udalosť? Epizóda, ktorú nikdy nebudeš počuť, ale môžeš ju zažiť. ZAPO, zábava v podcastoch, ťa pozýva na vražedné psyché 100. 100. Vo štvrtok, 28. septembra, do Edison Parku v Bratislave. Bratislave. Tešiť sa môžeš aj na Profil zločinu s Kristínou Kevešovou. Príď s nami osláviť 100 epizód a 10 miliónov vypočutí vražedného psyché. Vstupenky ako vždy na zapotur.sk. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Viete, čo sa mi chce teraz v tomto momente? Je pondelok ráno. A neviem, ako to je u vás v pondelok ráno, ale pondelok ráno neviem sa proste po tom víkende nejako naštartovať a chce sa mi spať. Chce sa mi vždycky spať. Davide, na tebe sa nechytám, či sa ti chce spať. Stačí mi sa na teba pozrieť. Ale nie, teraz vážne. Jak to máš ty? Taky se mi chce spát, ale to je takový hrozný klišé říct, aha, jsme rodiče, ale proto se nám chce spát. Proč je to klišé? Ale ne, no protože prostě to je takový jako, to řekne každý rodič prostě, že se ti chce spát. Třeba já občas dělám to, že jdu spát prostě s Olivou v 8 a je to... A je to na schvál, alebo to není? No já usnu vždycky a pak záleží na tom, jestli mě Marika zbudí nebo ne. A to si myslím, že je nejlepší uspávací metoda, usnout. A tu taky doporučuju často. Jo? Že nejlepší je při usínání usnout dřív jak dítě. Ano, a ona pak usne. Ona pak usne, no, protože vlastně vy už nejste nervózní potom z toho, že to dítě dlouho usíná. Protože už spíte, no. Takže už je to potom v pohodě. To je dobré. Já to používám často, tuhle metodu. A schválně či neschválně? Schválně. Jo. A mě fakt ještě ale občas už já chrápu, takže vždycky jako potom budí to dítě a říká, táto přestaň. Počujem, já jsem to kedysi zkoušel tak, že jsem ten spánok se snažil nějak fejkovat. Protože mi to přesně přišlo, že OK, tak keď si bude myslet, že spím, tak nebude vymýšlet, nebude se snažit chytat má tu pozornost. A prostě si povedal, no, tak čo? Tak ten fotér už spí, tak asi idem aj ja. A fungovalo to? No, to funguje to perfektně. Fungovalo to, bylo to super. Akorát, že já jsem byl dřív zvyklý pracovat v noci. Mně se nejlíp pracuje v noci. Já jsem prostě přes den nic neudělám, protože máš hrozně moc věmu a venku svítí světlo a tak. A já vždycky prostě večer, jak zapadne to slunce a je tma. Já jsem si sedl a udělal jsem toho nejvíc, ale tím, jak teďka uspávám, tak už pak neseberu tu energii na to jako, a i když jako neusnu, ale prostě uspím, tak už pak nejsem prostě schopný vůbec skoro nic udělat, no. A to mě vlastně štve. Takže jsem hrozně málo produktivní. To je tak strašně dobrá výhovorka, Davide, prostě. Ne, ale je to fakt. Dáme, já ti dám spravit také tričko, když usnu, tak spím. Jo, přesně, ale ne, tak jako ani takový, že musíš se večer věnovat tomu děcku, že jo, nakrmit, pak prostě zuby, vykoupat, pohádka, tohleto a pak prostě spát, tak to mě tak zabije, že už neudělám vůbec nic. Prostě. Ale proč se vlastně o tom bavíme? Protože přesně, jako si to povedal, ten spánok je sice na jednu stranu také rodičovské kliše, ale na druhou stranu, keď se na to pozrím zo svojho hlediska, tak je to skoro jediný moment v tom dni, kedy mám čas načerpať energiu naozaj pravidelně a chcem to robiť kvalitně. A zase na druhou stranu, keď se nevyspí dobře to děcko, tak je prostě všechno v rici, všechno je v prdeli. Takže preto sme si dneska pozvali odborníčku na detský spánok, Aničku Ružičkovú, a.k.a. na Instagrame Wellbabing. Áno. Super, dobre som to povedal. Tak čau, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem. Ahoj. S tou malou dcerou teraz máme to tak, že sa večer alebo v noci striedame so ženou, že kto k nej vstáva. Máme nachystaný setup o tom, že máme mliečko nachystané, sušené a vodu, tak aby keď vstane, len sme spravili normálne mechanici, že je to podáš, hneď hotové. A striedame sa, kto má tú nočnú službu s kým. Ten druhý má chlapcov, ale chlapci spia, tí sú väčšinou OK. A našiel som teraz jeden hack, ktorý sa mi páči. CBD olej od našich kamošov, ktorí sú sponzorom dnešnej epizódy, od Fatrahemp.
A možno ste už od CBD všetci počuli o jeho účinkoch. Vie mimo iného posilniť imunitu a zlepšiť spánok. A ja som to fakt vyskúšal. Keď som nemal službu s malou, tak som si dal presne podľa návodu krásne tri kvapičky a teda vyspal som sa fakt dobre. Fakt dobre a veľmi mi to pomohlo. Skúšali ste to niekedy vy? Ne, my sme to schválne jako udiali, takže ja som to jako neskúšal a on to skúšal. No. Aby sa to nejako porovnať. To je trošku ako neporovnateľný. Keď sa na teba pozriem, ano? Tak mám pocit, že si to neskúšal. A vypadáš líp než ja, to je pravda. No, ako dlhodobo, hej, ale... Naozaj musím akože reálne povedať, že som sa vyspal veľmi dobre. Mm-hmm. Viem, že som išiel vtedy spať relatívne neskoro, že som mal ešte nejakú prácu, išiel som spať asi o 11. alebo koľkej. Ráno som musel zase stávať a pomohlo mi to sa večer ukludniť, s čím ja mám občas problém, že sa potom budím, bolo aj dosť teplo. Mm. Takže fakt mi príde, že je to ako dobrá cesta na to, keď mám tú možnosť, že tieto CBD oleje vyskúšať. Kamoši, pokiaľ by ste chceli, tak pozrite sa na web fatrahem.sk, majú tam taký CBD olej, tuším je tam ešte s nejakou ešte inou látkou a je to špeciálne olej na spánok. Takže vyskúšajte a dajte nám potom vedieť, že jak vám to pomohlo, či vám to pomohlo. Za mňa určite doporučujem, dobrá vecička. Chytrý hodinky a chytrý přívěšky, který ti měří spánek. Nejlepší je to nemít, protože tě pak stresuje to, jak máš blbej spánek. Jako pak se podíváš a teď ti to řekne, vyspal jste se líp než 10% lidí. A řekneš si, o bože Kriste, máte hrozně málo hlubokýho spánku. A řekneš, ne, prostě. A fakt si to nedáš a vlastně... A jako rodiče určitě si myslím, jo. Že není potřeba trackovat spánek, protože přivádí to spoustu lidí do zbytečného stresu. No. Jak to teda je? Jak se mám správně vyspať jako rodič? Daj mi nějakou takovou prvou ultimátnu radu, kterou by si nám dvom poradila... Co teda máme spravit? Jednu. No, je to jednoduchý. Začít vlastně u sebe. Jít tím příkladem tomu dítěti i v tom spánku, což jako rodiče vůbec neděláme. A často právě ten spánek jako odbíjíme a necháváme to až jako na to poslední místo a potom vlastně si stěžujeme, že jsme nevyspaný. Začarovaný kruh, no, to zní jako začarovaný kruh. Ale ono to podle jako souvisí jako maximálně s tím, že prostě jenom když to dítě spí, tak máš čas dělat ty věci, co ty, ale jako ne, co tě baví, ale to ty, jako že taky musíš mít nějakou starost o sebe a svoje koníčky a nevím co. A takže prostě si řekneš, že prostě není jiná možnost, nevím, stavit Lego třeba. No, kdy? Můj život, který mám mimo toho dítě, je velakrát navázaný na spánok dětí a na nějaký jako čas odpočinku. Takže to znamená, že keď idem na kolo, tak většinou idem o 5, že stanem a do 8 musím být naspäť. To ještě keď prídem o 8, tak len žena sa pozerá a ťuká na hodinky, že halo kamaride, oni už sú od 7 hore, kde si? Hej, takže nebyť toho spánku, tak ja neviem, kedy by som sa dostal na kolo. Musel by som si to proste inak vydobiť, ale zase by to bolo niečo za niečo. Vždycky je to něco za něco v rodičovství. Vždycky je to o těch prioritách, které si určíte. No. A protože ten spánek je důležitý, tak ho potřebujete, takže by to měla být jedna z těch hlavních priorit. A tak je to můj koníček, co si budem povídat. Spánek, rád spím. Mm. Podle mě poslední dobou spím blbě, ale tak to ono se to spraví, až se uklidí některé věci. Co má člověk dělat předtím, než jde spát? No, to je důležitý. To je důležitý. A skoro co nerobit? No, jako, no, co nesmíš dělat, no. Protože já jsem teďka byl na Klersov Ostrava, vystupoval nějaký pán, co se zabývá spánkem. Řekl, že to musí spát minimálně 8 hodin denně, tak jsem řekl, jasně. Okay. Polovina sálu se smála. Wikipedia vravela. Přesně. Ale ten říkal, že třeba nemáš vůbec pít. Akože alkohol. Vodu. Ani, ne, to je jedno. Nesmíš prostě, já nevím, třeba od 6 hodin, ne, říkal, že už prostě máš do 6 hodin čas na to, aby ses nahydratoval a pak už nepiješ. Aby ses jako nebudil. A já se pak budím žízní. Tak to je potom jako špatně, no. Ale to je přesně to, co jsi říkal, že ty jdeš uspávat už vlastně tu olivku. Aha. A už potom nejseš produktivní, aha, protože to tělo už se jako připraví na to, že jde spát, že jo? A potom už je těžký ho znovu nastartovat, aby vlastně fungovalo. Takže tam je hodně důležitý večer dodržovat nějakou tu spánkovou hygienu. A to jsou ty rituály a ty rutiny, které s těma dětma děláte. A to je to, že bychom na sebe už večer neměli svítit těma telefonama a koukat na tu televizi a pouštět těm dětem ty pohádky a být prostě už takový jako v tom klidnějším režimu. Soustředit se sami na sebe, navázat s těma dětma nějaký ten kontakt, navázat s nima nějakou takovou tu soustředěnou hru, kdy nekoukáme pořád do toho telefonu, co nám to přišlo za upozornění, ale soustředíme se na to dítě. Tak co například, jakože knížku a čítat si?
Nemusí to být knížka, může to být třeba to stavení lega. Může to být třeba to, že se budete mordovat, že budete lítat po bytě. Počkej, takže pohádka večer není dobře. Není, no. Sakra! Tohle je jediná pohádka, kterou dostane za celý den, no nesmí koukat vůbec na nic. Jakože mnohem lepší je pustit tu pohádku ráno. A jak vznikl večerníček tím pádem? No, co to je za blbost? Blbě. Tak celý ten koncept večerníčku je špatně. Na každý dítě to bude působit trošku jinak, ale důležitý je, že na něj působí to modré světlo z té televize a to narušuje vlastně tu tvorbu toho našeho melatoninu, který potřebujeme pro to, aby jsme usnuli a aby jsme spali v klidu. A pak pořád dokola řešíme to, že ty děti jsou v noci neklidný a že se v noci budí a strašně křičí a pláčou a že mají noční děsy a noční můry a že ráno stávají hodně brzo. A ono vlastně to jejich tělo není připravený večer na ten spánek, takže se nemůžou kvalitně vyspat. A úplně stejně je to u nás dospělých, protože když večer koukáme do toho telefonu, když koukáme na ten fotbal, když prostě... Ale fotbal je iba večer. No, to je průšvih. To jsme řešili u nás doma taky, že ten fotbal je jenom večer, jak to udělat, že? Ale u nás dospělých je dobrý, my si můžeme dát ty brýle proti tomu modrému světlu. A můžeme na tu telku koukat, můžeme do toho počítače koukat a dělat ještě tu práci. Těm dětem úplně ty brýle asi jako, nevím, možná starším, jo, ale spíš je lepší jít tím příkladem, že už večer jako na tu televizi nekoukáme. Že ten mobil už třeba v těch 6 hodin odložíme někde v kuchyni na stůl a už se mu nevěnujeme. Už tam je ten čas jako pro nás, pro rodinu. I proto třeba dřív ty rodiny se scházely večer u té pece, všechny ty děti ležely na té peci a byl tam prostě nějaký ten stařík nebo stařenka, který vyprávěli ty pohádky a ty příběhy. Ale nemali telku. Ale neměli tu televizi, no. Se jim machrovalo na peci. Čiže já vám teďka dám ultimátní radu, kterou jsem vymyslel. Jo. Teďka jsem vymyslel věc. Olivka chtěla povídat pohádku o želvě. Neznám žádnou pohádku o želvě. Teďka frčíme v želvách. A já jsem úplně už jako unavený z toho vymýšlet nějaký další příběhy, protože se tím jako živím, takže už to. Ale vymyslel jsem, že jsem vzal želvu Žovku a tu jsem zasadil do příběhu sám doma prostě. Želva Žovka, její rodiče odjedou pomocí nějakého proudu na druhou stranu oceánu, máma se pak vrací, mezi tím tam přijdou lupiči, funguje to úplně dobře. Teďka máme Želva Žovka a jdou vrátit pánovi prsten, který ztratil. Jsme někde zhruba v Hůrce teďka. Ty normálně vykrádáš ty příběhy. Tak co? Ale tak to super, protože ne? Jakoby víš co, tak jako máš něco vymyslet, ty to dítě chce hnedka nějakou pohádku prostě a nemusíš být nějaký super kreativní, prostě vezmeš něco, co znáš a prostě to jenom převyprávíš. Ale to je dobrý. A vypadáš jako úplně hrozně kreativní otec. To jsem vylubil. Super. My teda nemáme problém s tím, že by nespala, ona se vůbec nebudí a spí dlouho. Spíš naopak nejsme schopni zbudit, ale špatně mi hrozně usíná. Ještě furt, hej? No ne, ale furt se jako nechce, furt vymýšlí prostě, že chce ještě něco, že má hlad. To je vždycky typický teďka novinka taková, že zjistila, jako, že může mít hlad ještě večer. Ale když jako nevečeří a ty furt říkáš, musíš jíst, protože pak budeš mít hlad, tak furt vymýšlí, že chce ven z té postýlky prostě. My máme ještě furt v té... kleci, už bychom asi mohli, už má skoro 3 roky, ty. No, tak čo, tak. Ale potom si zase vylezí a pojde si natřít rohlík s maslem a s marmeládou. No a tohle to máme teď takový hrozný kleš a nevím, jestli to je jakoby, čím to může být. A ona se rozčilá pak vřve, že jo, má úplné záchvaty, no. No je to tím, protože vy děláte něco strašně zajímavého s manželkou ještě, že jo, a ona by chtěla být u toho. Já tam ležím a spím. Ale pro ní je to strašně zajímavý, ona by chtěla být pořád jakoby s těma rodičema, ona jo. Chce prostě být v tom dění a to je kouzlo těch batolat, že oni se strašně bojí, že jim něco uteče. Oni mají pořád takový to FOMO, že prostě něco mi uteče, teď je to důležitý, nemůžu si to nechat ujít. A nejčastěji to mají ty děti večer. A musíme si uvědomit, že večer je pro ty děti úplně nejzranitelnější část dne, protože za ten den toho jako načerpají strašně hodně a večer to potřebují nějakým způsobem vypustit. A když to nevypustí třeba před tou večerkou, tak přesně potom oni to vypouští tím, že ještě potřebuju najíst a ještě potřebuju napít a ještě potřebuji čůrat a ještě jednu pohádku a ještě toto a ještě tamto. Aha. A potom se v tom jakoby cyklíte. Takže na ty děti strašně dobře funguje, když jim dopřejete to, co potřebují ještě předtím, než to potřebuju, když jakoby předvídáte tu potřebu toho dítěte. Takže vy víte, že ona nevečeřila a bude chtít jíst, takže ještě předtím, než si budete lehnout do té postele, tak jí řeknete, ty máš určitě hlad, tak pojď ještě si dej tady ten snack, co jsem ti nachystal prostě.
Okay. A necháte jí prostě se najíst, vyčistíte znovu ty zuby. A to dítě je potom strašně překvapený z toho, že ten rodič jako pochopil, že ona ještě potřebovala tohle. Jo, a strašně hezky to potom funguje. Já bych chcel prebrat teraz zase jako moje děcka, jak jsme to robili, protože já mám 3. Ano. Najstarší má 6, ten mladší bude mať 4 a teraz Nina, najmladšia, má čerstvo 1. A halus je, že s každým to bolo proste úplne inak, ale úplne inak. A iné veci sme skúšali, s inými vecami prišli zase oni, že s tým prvým sme vedeli úplný prd o tom. Úplný, hej, nejaké také tie babské rady ohľadom toho, že nechaj vyrevať. Vlastne to boli úplne kraviny. A bolo strašne zaujímavé, jak sa to vyvíjalo v čase, pretože na začiatku, keď bol úplne malinký, tak ja som bol rád, že máme nejaké malé decko, hej, takže večer som ho si sadol na kresielko a dal som si ho na seba, tak to som sa hompálal na tom kresielku, do toho ešte som večeral a bolo to super. Zaspal parádne, hej. Ale potom sa to vlastne obrátilo proti mne trošku, pretože si na to zvykol a začal si to vymrnčovať, že halo, kde je moja hojdačka a uspávanie na tebe, keď ma tu dávaš do postielky? A už sa to začalo cykliť potom. Keď sa začal stávať, on nechápal, že proste nie je žirafa a nebude spať, keď stojí. Aj, takže musel som ho stále zase položiť. A potom bol rev a už sme nevedeli čo, takže sme skúšali nejakú metódu, čo si žena prečítala, že to bolo, že prídeš do postielky, dáš ho tam, odídeš, za minútu prídeš. Za 2 minúty prídeš, za 3 minúty, za 5, za 10, za 5 a tak to proste dookola, až kým nezaspí. A toto nejak tak plus minus fungovalo. Ale dodnes je taký, že proste on večer sa v tej postielke musí ukludniť nejakou knižkou alebo niečím, ale nie s nami, sám. Mm-hmm. Že má tam ten rituál, takže má svetielko z IKEA nejaké a ešte večer si číta a máme dohodu, že nevylezie, jedine, že by sa mal počúrať alebo čo a zaspí. Ale to bol proces s tým prvým. To bol brutálny proces a fakt mi to dávalo zabrať. Vždycky som stále chodil do potený, jak svinia. A vlastne ste si to dělali těžší, než ste museli. No, lebo som o tom vedel úplný prd. A to je to, co já třeba jako spánková poradkyně strašně mi trhá uši, když někdo řekne, já jsem si to dítě naučil na tohle a ono to teďka chce. A jak to je? A ono to dítě to chce, protože je mu to přirozený, ne protože si ho ten rodič jakoby na to učí. Ty jako rodič si to dělal taky naprosto přirozeně, protože si měl to malý miminko a chtěl si ho mít u sebe, chtěl si ho chránit a chtěl si mu dopřát jakoby ten pocit toho bezpečí. Jenomže pak toho přijde strašně hodně a přijdou ty vývojové fáze, kdy to dítě vstává v té posteli a nechce usnout a teď ho bolí zuby a v noci stává a ty už si říkáš, už nebudu uspávat po 150. štve mě to prostě, jsem z toho unavený a už chci najít nějakou jinou cestu. Jo, ale ve výsledku to dítě vlastně dělá pořád to, co je mu přirozený. Ono chce být s tím rodičem a ty jsi to dělal taky. Ty jsi mu to dopřál, jakoby to, co on chtěl. A potom přišel ten moment, kdy už jsi byl unavený a hledal si nějakou jakoby jinou cestu. A pak hodně záleží na to, na jakou cestu natrefíš. Vlastně to byl jakoby spánkový trénink. Říká se tomu spánkový trénink, je to klasická Ferberová metoda, kdy necháváš to dítě vyplakat vlastně kontrolovaně. Je to kontrolovaný pláč, kdy ty chodíš do té místnosti po určitým časovém intervalu, tak jak ti to řekne nějaká kouzelná knížka nebo tabulka a ty vlastně ho chodíš kontrolovat a utěšovat. Většinou je to tak, že to dítě nesmíte třeba zvednout z té postýlky, jenom tam musí být v té postýlce, ty ho pohladíš, řekneš mu, ať spinka. Položit ještě. Nebo ho položíš, no. A zase odcházíš a zase tam nějakou dobu pláče a zase ty přijdeš a vlastně to zopakuješ. Ale já nevím, v jakém věku jste to u malýho dělali, ale většinou je to tak, že se to u těch dětí dělá, když oni ještě vlastně vůbec nechápou nějakou objektovou stálost. No to bylo okolo roku, si myslím. Takže to znamená, že vlastně ty jsi odešel a to dítě nechápalo, že se ještě někdy vrátíš. Proto tak strašně pláčou většinou ty děti, když třeba někam odejdete, nebo se od nich jenom otočíte zády, kolikrát stačí se opravdu jenom otočit, nebo zajít za roh, dojít si na záchod a to dítě prostě spustí, protože ono neví, že ty se vrátíš zpátky. Ona si myslí, že ty jsi odešel a už jako nikdy se nevrátíš. A to je taková separační úzkost. Jako my, nebo... No, separační úzkost se potom od toho odvíjí dál, ale jako tomhle se říká objektová stálost a znamená to prostě, že to dítě opravdu neví, že ten objekt, co se ztratí, takže se vrátí. A když se mu to děje u toho člověka, který mu má jakoby naplňovat to bezpečí, ten pocit bezpečí a ty jistoty, tak samozřejmě se dostane do stresu. No a potom já vždycky říkám, že to je takovej stres jako kdyby tě vyhodili z práce a měl si teďka usnout.
Já vám to vyhodíte z práce a teď ti někdo řekne, a teď si lehně a spí. Může to být. A to by nebylo to zase až tak špatný, ne? Že konečně vyspal. A teď jde o to, že my dospělí, když jsme ve stresu, nebo pohádáte se s manželkou, jste strašně naštvaný, jakože vyloženě vám buší vám srdce, nemůžete se uklidnit, nemůžete najít tu polohu prostě v té posteli a nedokážete usnout. Ale vy časem jako to vydejcháte, zanadáváte si prostě v duchu a řeknete si jo, tak prostě musím jít spát teďka, protože vstávám. Tak nějakým způsobem se uklidníte, ale to dítě tohle neumí. Ono prostě se neumí sklidnit, proto potřebuje toho element toho rodiče, na kterýho se napojí a který to dítě vlastně zreguluje, aby se mohlo uklidnit. Ten náš dospělý mozek to dítě vlastně reguluje. A když to dítě má vztek, je smutný, něco se mu prostě děje, něco ho trápí, tak my skrze ten náš vlastní klid ho vlastně uklidníme. A pak je to tak, že když u toho uspávání nejsme v klidu, tak ho neuklidníme, že jo? Takže vždycky proto říkám, musíte začít u sebe. Musíte sklidnit sebe a potom to bude fungovat všechno. My máme pod námi takovou susedu, ona má okolo 50 a nemá děti. A dosť ju štve, že my ich máme. A prostě nechápe tým procesom, které jsou okolo, že padají věci, plačou, blablabla a tak ďalej dupu. No a s týmto prvým naším, tým, že on večer, a nielen večer, dosť plakával, tak ju to dostávalo proste do takých vývrtok, že ona nám buchala po stene, púšťala proste na hlas hudbu, tak aby sme to počuli. A vlastne tým dostávala do stresu mňa a ja som nedokázal potom toho malého správne uspať. A ešte úplne najlepšie bolo, že tým, že bol taký pláčlivý, tak mu to zostalo aj v noci. Že keď hrval, tak proste ako malo to grády. A nie raz sa stalo, že proste po nás hrvala v noci, že nech už to decko spí, že ona sa chce vyspať. A už som proste, už veľakrát som bol už taký, že som, neviem, čo som jej zakričal. Že žije? Žije, ale už som proste stihovala. Nie, je tam. Ale si predstav, že ja chcem spať ako rodič. Hej? Chcem, aby mi spalo to decko, ale nedarí sa mi to. A ona mi do toho začne toto kričať, tak párkrát som jej povedal, že nech už drží piču a proste, že ja tiež chcem spať, neviem proste, čo s tým mám robiť. A to teraz sme žvali přes tú podlahu. No, jak idioti, áno, presne, hej, ale nebola to moc pohoda, pretože presne to bolo o tomto, že dostal som sa ešte do väčšej vývrtky a moc som nevedel, ako sa sám seba ukludniť a čo mám robiť ďalej, pretože takýchto vecí tam môže byť zase viac. Že niekedy som sa dostával do stresu, že stávam v 5 a je teraz už 2 hodiny a ja stále ešte nespím, hej? Takže, neviem, toto je strašne ťažké a dávalo mi to zabrať. Teraz už to zvládam lepšie, ale s tým prvým to bol hardcore. Ale ty máš děti? Mám. Je pro mě, ale funguje ti všechno, co takhle jakoby, o tom víš, nebo dá se to jako generalizovat, ty rady, nebo ne? Nic se nedá generalizovat. Jo. Nedá, protože každý to dítě je úplně individuální, tak jako všichni jsme. A jak ty jsi říkal, tak vlastně ty máš 3 děti a každý to dítě je úplně jiný. A tak to prostě je, každý to dítě je vážně úplně jiný a na každého bude fungovat trošku něco jiného. Mně strašně hodně pomáhá to, že o tom tolik vím, protože pak vím, že ty věci jsou normální a nehroutím se z toho v tom klidu. A to je si myslím pro ty rodiče takový ten základ, že ví, co je normální a že ví, že doma nemají to pokažené dítě, že mají má vlastně úplně normální dítě, který má jenom prostě nějaké své potřeby, který potřebuje to toho svého rodiče a to, že brečí dítě, že to je jako normální věc. Jo, a to je vlastně ten základ všeho, to je základ toho úspěchu. Dojde, můžem tě objevat, co nám teraz povedala? Že jsme dobří rodiče, protože naše děti brečí. Že my vlastně tento podcast robíme přesně proto. Aby ty ostatní věděli, že to je normální. Jo, jo. Ne, a ten tvůj rituál třeba večerní, jak vypadá? Večerní rituál vypadá tak, že většinou je nějaká večeře, potom se jde malý koupat, to provádí manžel a potom se převlíkne do pyžamka, vyčistíme zuby, jdeme si lehnout, uspáváme ho teda v jeho velký posteli a tam buď mu pouštíme audio pohádku nebo čteme pohádku. Pak se to zhasne a pak on ještě zpívá, povídá a my už si s manželem dáváme sluchátka do uší a už jakoby to už je jeho svět. My tam s ním jsme, aby tam měl někoho, koho potřebuje, aha, ale my už máme tu svůj večerní pohodu. Takže manžel poslouchá fotbal, když ho má večer, že jo? Protože ten je jenom večer a nesmí se dívat, protože to by bylo modrý světlo. A já si pouštím nějaký podcast nebo prostě něco, co mě zajímá. Okay. No, tými audioknihami si mi teraz nabila, protože při tom prvom
V tom teraz 6-ročnom sme presne toto praktikovali, že keď už sa premiestnil do svojej postele, že už nebol v posteli, to bol približne okolo 2. roku, tak sme mu na dobrú noc púšťali takéto audiopohádky a mimo toho svetielka sme mu tam ešte nechávali nočník, pretože už nemal plienku. No a nám sa stali také dve príhody. Prvá je spojená s tým nočníkom, že asi niečo špatné pojedol a ja som ho chodil pravidelne potom kontrolovať, lenže on som ho prichytil, jak tam proste sedí na zemi a všade je hovno. Úplne všade bolo hovno. Tohle, proste po stenách, po nábytku, v posteli, na zemi, všade bol shit. To bolo úplne strašné. Noční múra každého rodiče. Si teraz predstav, že... A vychlidnil ses u toho. No počkaj. A že ty vole, to sa mi snad sníva, to není možné. A je to, že mi to zabralo, ja neviem, ďalšiu polhodinu, kým som to dal aspoň nejak tak do pucu, aby to tam proste nezostalo. Dal som ho spať, tak neviem, ďalšia hodina a pol na to, kým zase zaspal a ja som bol, sa dostal do nejakú kľud, že som zaspal ja. Ja bych neusnul. Bolo to na hovno, no, čo ti poviem. A druhá vec, čo sa mi stala, je, že raz som takto išiel skontrolovať a bola tam všade tma. Počul som chrápanie, keď som prišiel do tej izby. A on si, yes, super, už spí, môžem ísť spať ja. A neviem, z akého dôvodu som spravil ešte krok ďalej a v tom momente počujem, že ten chrápot nejde z postielky a ide z niekade inokade. A tam bola tma, ale vidím proste, že to není možné, kde je. Bol koberec malý, tam boli nejaké hračky, postielka, nikde nič. Ale potom si všimnil, že ten koberec je zvlnený. Takže on normálne išiel, schoval sa pod koberec a zaspal pod tým kobercom. Ale v tom momente, ak som si to uvedomil, hovorím, že poď sa niečo, pozeraj sa, toto musíš vidieť. Ale sme tak odkryli ten koberec a on tam... A to slina ešte na zemi, tam nejaká mláčka od tých slín a úplne bol vyčilovaný. Zaspal jak pán. Možná si šiel ešte pohrať a pak si řekl, no tak už nejdu spátky. Nie, netuším. Toto dieťa je proste taký prípad, že už ma nič neprekvapí na svete. Proste zaspal tam pod kubercom. Nič lepšie není. A to svítlo při usínání v pohode? Pokud je bez té modré složky, tak je v pohodě. Ale pokud je to nějaký takovýto světýlko IKEA, DM-ko a tyhle ty jakože levný záležitosti v uvozovkách, který prostě svítí klasickou ledkou nebo něčím takovým, tak to není dobře, protože samozřejmě tam je ta modrá složka a zase narušuje to jakoby to usínání a i ten spánek samotný. Takže pokud světlo, tak světlo bez modré složky. Víš co, ty přesně s tím večerníčkem jsi mě dostala do stresu. Protože člověk to má, že jo, se přesně učí od těch svých rodičů, nebo od toho, jak ta společnost to jako postavila. A teď si říká, jestli to vlastně celý není špatně, ale to je tak vždycky. Pak někdo přijde a řekne, Ježiši Kriste, vy ho dáváte říhnout takhle přes rameno, to se má dělat na ty kříka, že jo, aby ta páteř byla rovně. Mm-hmm. A pak zjistíš, ale že to nefunguje prostě. A pak jsi ve stresu a říkáš si, Ježiši Kriste, to je jeho páteř. A je to tak jako furt dokola, něco funguje, něco nefunguje a vždycky přijde někdo a řekne, či a ty to nemyslíš špatně, ale jakože, ale sní to strašně logicky, protože nám se zakazuješ, jo, dospělým, všichni říkají, zpět žijte zdravě, ta hygiena je důležitá, ta vaše osobní, nečumte do těch komplů, ale ty prostě v pohodě pustíš ten večerníček a vůbec o tom nepřemýšlíš, jo. Jako. A určitě doporučuji na spaní i zatemnit. Jo, to my děláme, protože máme lampu hnedka u okna. No, to je jako veřejné osvětlení zvenku, ráno sluníčko začne svítit a ty chceš ještě spát, jo, nechceš stávat 4:30, takže určitě zatemňovat. A ty děti jsou na to mnohem citlivější než my, protože oni si ten cirkadiální rytmus teprve nastavují, ty svoje tělesné hodiny, to teprve všechno jako u nich začíná fungovat. A není to jak my, že jsme otupili, že usneme u té televize a říkáme, až jak v pohodě, když já u té telky usnu, tak to je vlastně se mi nic neděje, ale to, že ten spánek pak nestojí za nic a že dlouhodobě si vlastně to tělo huntujeme tím, že usínáme u té televize nebo že nám tam svítí 10 nějakých červených kontrolek, který prostě nás okrádají o ten melatonin kvalitní, který bychom potřebovali, tak to poznáme pak v tom důchodu třeba. No, aha, investice. Ale víš čo, toto s tím zatemněním ma naučil Cristiano Ronaldo. Som sa s ním minulý rozprával, teraz nie, nerozprával som sa s ním, ale on to mal v nejakom dokumente o sebe, že jak on spí. On má dokonca spánkového kouče, má úplne zatemnenie také, že si príde, že v jaskyni. Má ešte nejakú somarinu na oči, ale to neviem, či má kvôli kozmetike alebo kvôli čomu. Ale každopádne, keď sa na neho pozrieš, tak je jasné, že to asi robí správne, pretože tam borec má, neviem, 37 alebo koľko.
a je prostě vo formě a vyzerá tak prostě. Tak to teda není ve formě. Není ve formě? Kamaríde. Pojďme se pohádat. Pojď, takže to ti dám na tlamu normálně za to, tak co si povedal. Hlavně s jeho výkonem, kdyby neměl kvalitní spánek, tak nemůže podávat takový výkon. Ale dlouhodobě, zase dlouhodobě, ano, dlouhodobě. Tam to všechno souvisí, to samé jako se stravou. Pokud se nebudeme prostě zdravě stravovat a nebudeme to dělat dlouhodobě, tak to naše tělo prostě dostává zabrat. Vieš, čo nás ešte zachraňovalo veľakrát s tým prvým? Že sme mali nosič. Mm-hmm. A keď bolo fakt zle a nedalo sa, tak sme proste uspali v tom a prelomili sme takéto, že nevedel uspať a tam to fungovalo perfektne. Proč ste to dělali vždycky, až když bylo fakt zle? Proč ste nepoužili ten nosič vlastne pri každý príležitosti? No, to ti vysvetlím, pretože keby som to robil furt, tak pritom nemôžeš robiť všetky tie aktivity, ktoré by som chcel využiť ten svoj ako keby v odzvukách voľný čas. Takže nemal som každý deň, poviem to teraz asi blbo, ale je to tak, nemal som každý deň hodinu na to, aby som ho v tom nosiči alebo pol hodinu uspával. Radšej som skúšal nejaké iné metódy, aby to fungovalo tak, že proste pôjde do postielky a nazdar. Mm-hmm. Takže to si myslím, že bol ten taký sebecký dôvod. A fungovalo ti to, že si ho položil do tý postielky a miel si ten čas pro sebe? No nie. Ne, nefungovalo potom. Ne? Možná pro posluchače zkuste to dělat tím nejjednodušším způsobem a vyjde to na stejno. Ale my jsme byli teďka na čundru, promiňte, že nám do toho skáču, ale než odběhneme od nosiček, jo, tak byli jsme 4 otcové na čundru, děcka zhruba stejně starý, prostě od 2 do 3 let, tak plus minus. A prostě jsme šli spát a ona má taky to klasický, když ji uspávám já, tak říkám, maminko, a když ji uspává moje žena, nebo přítelkyně, tak říkám, tatínku, prostě, klasika, prostě si jenom vymrčuje něco. A musí se to přejít, tak jsme jako usínali a dobrý, spali jsme. A pak jsme se ráno jako bavili, co a jak, kdo komu jak spal a v pohodě, my jsme Olivka spala celou noc, jenom to usínání je vždycky složitý. A oni, no, my se probudila v noci, ale já jsem vytáhl nosičku a prostě jsem ji uhojdal a tohle. A já jsem zjistil, že prostě táhneš tu krosnu plnou těch věcí, že stán, 2 karimatky, 2 spacáky, jídlo, všechno tady tohleto. A já jsem byl jediný otec, který neměl sebou tu nosičku, ale že oni fakt měli tu nosičku jako krabičku poslední záchrany. Jakože vždycky, když bylo nejhůř, tak to vytáhli, dali si to děcko na sebe, takže asi to funguje. My jsme ale jsem jediný, vidíš. My jsme to nikdy jako moc nefungovalo, nebo ne, že by to nefungovalo, ale my jsme nikdy nenosili, protože má prostě vyhřezlou plotínku, až se to má blbý a já vlastně mám ty záda taky křivý, tak jsme to moc nepoužívali, ale evidentně to funguje. Jo, škoda, ale Davide. Je to stejný jako s kočárkem. Spousta rodičů se bojí, že tak budu uspávat to dítě v tom kočárku doma, ale teď ho na to naučím, že a co potom, co s ním jako udělám. Jenomže tomu dítěti se ta preference toho uspávání mění a vám jako rodičům samozřejmě taky a stejně tak jako to může změnit to dítě, tak to můžete změnit i vy, ale v tu chvíli, když jste v nějaký vývojové fázi, kdy to tomu dítěti rostou zuby, jdete na očkování a ještě se zrovna naučilo chodit, tak ten spánek bude dostávat jako fest zabrat, tak v tu chvíli si to uspávání dělejte co nejjednodušší, protože budete na nervy z těch ostatních věcí, že to dítě vám 10x za den spadne a bouchne se do hlavy, protože začalo chodit, že nespí v noci, protože ho bolí zuby a furt mu mažete dásně a prostě další a další věci. Takže v tu chvíli si to dělejte opravdu jako to nejjednodušší, co může přijít, protože pak to změnit můžete, vždycky ta změna může přijít. Neříkám, že těm dětem se to bude vždycky líbit, že se něco mění, ale vždycky se to změnit dá. No to je totiž to, že oni se napak navyknou na něco a chcou to, že jo. Protože já už úplně vidím, jak budu dneska vysvětlovat Olivce, že večer žádná pohádka nebude, že ji pustím ráno. Třeba se jí bude pak líp jako fungovat večer, že nebude čumět jakoby do těch televizí a komplů a mobilů, když se na to nezvykne od malička. Je to základ a nemusí to být těžký to odnaučit. Jenom jí dej prostor na to, aby si vybrala, co chce dělat místo toho. Vysvětlí, že prostě jo, tak teď jsem zjistil, že prostě to není úplně dobrý ten večerníček, tak budeme to dělat jinak, budeme si tu pohádku pouštět prostě ráno. A nebo třeba předtím, než bude večeřet. Jo, před večeří. Jo, okay. A k večeři? No, k večeři to taky není ne, dobrý. Ne, to je hrozný pouštět k jídlu věci. Nebo já se taky dívám. No, to taky není dobře. Protože ty se máš soustředit na to, co jíš, aby ses dokázal najíst jakože tak akorát. Aby si vnímal to, kolik toho sníš, ty chutě a všechno. Chápu, souhlasím. OK, a teraz ideme na toho mojho druhého. Tam sme to spravili úplne od začiatku tak, že sme ho proste dali do tej postiel, úplne od začiatku. Dali do postielky a nazdar. Jo, a u neho to fungovalo úplne perfektne. Celý čas až dodnes to vlastne funguje tak, že nepotreboval skoro nikdy nič, že by bol nejaký problém. Takže to bolo dokonal. A mne príde, že to bolo
na jednu stranu trošku ako zhoda aj okolnosti, že on bol v tomto dobre nastavený, zase na druhú stranu tým, že sme to rozbili úplne od začiatku, tak nič iné nepoznal. Príde mi, že, alebo teda ja si to myslím, že tým, že nič iné nepoznal, takže mu to prišlo proste prirodzené, že tam s ním nikto nie je a že je to OK. A jaké je povahové? Dosť mampy čistá. Takže mu je to jedno. Bude to tým? Je ako hodne málo detí, který mají takový jako hodně pohodový temperament, což znamená, že jim je všechno jedno. Že usnou kdekoliv, s kýmkoliv, můžou jít s tetičkou klidně na procházku, jim to jedno, nemají problém s jídlem, nemají problém s ničím. A to jsou přesně ty děti, které položíte do té postýlky a oni usnou. A nepotřebují nic dalšího, ale je jich málo. A je to, dělá to ten temperament. Není to tak, že vlastně ty jsi mu nedal na výběr, takže prostě super, takhle jsem si to zařídil, ale je to opravdu tím temperamentem. A většinou je tak, že vlastně tvoje dítě nespí a dítě kamaráda má přesně tohle pohodový dítě, který takhle položí do té postýlky a spí. A nebo když máš těch dětí víc, tak jedno z nich si to většinou vylosuje. No. Tu mám zase další případ so susedou, protože tento náš druhý syn Tonda, tak on většinou v noci bol OK, že neplakal, ale keď bolo fakt zle, tak plakal, neviem, 3 alebo 4 krát za celé prvé 2 roky v noci, čo je úplne sen, že jo. A tá naša suseda už bola taká proste, že po 15 minútach, čo on plakal, tak zažvala na neho a on prestal. My sme vtedy prišli na to, že ísť po dobrom s ním vlastne samozrejme pláca a potom sme to skúšali aj my, že to nespí. On zaspal. No, a z jakého důvodu zaspal? Ne, tak možno, že sa bál, hej, ale zase jsme si to chceli trošku ulehčit a našli jsme tu cestu, jako to funguje, takže jsme to využili, no. Já si myslela, že řekneš, že jste vždycky zaklepali na tu sousedku, ať zahřve. Jo, no to... to už potom nebylo třeba. Keď se to stalo dvakrát, že ona zažvala normálně cez tu stěnu, tak on prostě se pozrel, co se děje a zaspal. A projevuje jinak emoce jako normálně? Jo. Majster ledové království. Jo, jasně, řve jak tur. Teraz. Já říkám, to je tím temperamentem. On má prostě ten temperament pohodovej, tím pádem nepotřebuje tolik. Tolik věcí ho nerozhodí, nenavnímá přes ten den tolik toho, jako třeba dítě, který je citlivější. Což byl asi pravděpodobně ten váš první, který byl asi citlivější a přes ten byl? Den navnímal. Myslíš, že byl? Je, tak. A posledná věc, kterou jsem se při něm naučil, je, že otec nesmrdí mlékem. A to vlastně praktikujeme teraz, už s tou třetí, že jsem začal k němu vstávat od istého momentu já, protože při té mame, tak mi to zase přišlo, hej, možno, že mi to vyvrátíš, jako všetko zatiaľ doposiaľ. Že akonáhle som si ho zobral ja k sebe, tak bol oveľa kľudnejší, pretože nemal tendenciu sa sápať po prsiach a ísť sa pretvárovať, že je hladný, pritom hladný už nebol po roku. Kdežto u tej matky bol oveľa nervóznejší, keď ona mu nechcela dať mlieko, lebo mal si ho pred hodinou. A milím sa, chlap, no, nesmrdí ten foter mliekom, či? To je pravda a mne strašne zaujalo, že si řekl, že už po roce neměl hlad. Jak to víš? Se zoptal? No ne, tak nepovedal mi, že nemal, ale tak predpokladám, že keď jedol pred hodinou, že za hodinu hlad nebude mať. A tam je dôležitý mysleť na to, že to kojení není jenom o hladu. Okay, ale že čo? Kojení je o tom, že to dítě si naplňuje i jiný potřeby, tu potřebu toho kontaktu a že existuje nutritivní a nenutritivní sání, což znamená, že to dítě se nají a napije a potom saje z toho důvodu, že ho to uklidňuje, tak jako saje třeba dudlík, protože to sání je pro to dítě jako extrémně smyslový a to dítě to opravdu jako sklidní. A to, že vlastně u tebe se nedožadoval toho prsa, tak je jasný, protože ty tam jako nic nemáš. A tak že? Mohl to zkusit, nevím, či by mu ta chlpatá brada jako chutila. Jo? A to, že to dítě u té mámy to prso chce, tak je zase naprosto přirozený, protože ví, že ta máma ho má a že tam to mlíčko poteče. A pro ně je to ten nejpřirozenější způsob toho, jak znova usnout, jak se uklidnit, protože je to to, co pro to dítě je jakoby instinktivně přirozený. A príjme zase, ale zaspal v pohode. Takže to je ako moja rada, že nebáť sa toho, aby uspával aj ten tatko. Ten to je určite dobrá rada. Pretože to nie je zase až taká veda. U niektorých detí. Tým pádom plynule môžeme prejsť na poslednú do trojice. David ma vždycky učí pravidlo troch, tak ja sa toho držím aj pri deťoch. A s touto máme tak, že sme skúšali tú našu metódu jak s druhým, s Tondom. Chvíľu to fungovalo, ale to je dievča.
A už jsme se tu o tom bavili několikrát a já jsem prostě meký na ňu. Takže ono stačí, že zamrčí, já tam za ňu idem, láhnem si tam pri ňu a už večer máme z toho taký trochu rituál, že ona si tam leží a grilluje sa, prostě klasicky, ale zaspí pritom. A já si tam len tak láhnem, čumím do storpu, ale mám to taký svůj moment, že sa ukludním vlastně. Nepočúvam žiadne podcasty, sluchatka, nič, ale fakt sa ukludním a príde mi, že potom ešte môžem ísť trochu makať alebo ísť niečo ešte robiť. To mi príde ako celkom dobrá cesta. To je fajn cesta, protože ty vlastně si dopřeješ ten odpočinek, který potřebuješ. Každý potřebujeme i během toho dne trošku odpočívat. Já jsem tohle hodně využívala, když malej spal přes den, že jsem si s ním lehla u toho uspávání, těch 30 minut jsem fakt jako ležela, kolikrát jsem usnula, dala jsem si těch 20 minut toho spánku a pak jsem mohla být produktivní. Je to fajn se jako takhle sklidnit, vydechnout a brát to jako ten odpočinek. No ne, ale to já se vždycky překlopím už do toho většího odpočinku. Ale to mě zaujalo tohleto. Můj otec je v tomhle podle mě největší propagátor spaní po obědě. Jo. Mm-hmm. Jo, jo. A teďka jakože, že jo, říkal se, jak je to nezdravý a teď se říká, jak je to zdravý a jak je to teda. Záleží, jak dlouho spíš. No. Můžeš si dát šlofíka přes den, ale mělo by to být buď 20 minut nebo hodina a půl. To mi nevychází, proč tak, alebo tak? Protože spíme v nějakých těch cyklech. Jasně. A jakmile se dostaneme do nějakého cyklu a probudíme se prostě uprostřed, tak potom ten náš mozek už se nedokáže tak nastartovat. Jsme takový praštěný, nepříjemný už zbytek dne. Jakmile už to tam člověk přetáhne někde, tak už prostě to tělo potom nemůže tak fungovat. Takže vědci zjistili, že buď 20 minut nebo hodina a půl. Takže prostě klasický dám si 20 je prostě. Dám si 20. A to není kliko, já jsem myslel, že to je kliko. Vždycky. Ale nejhorší na tom je, což mě trošku stresuje. Tady tohle, že člověk si tak dočte, že má maximálně spát, teda jsem se dočetl půl hodiny. A teďka si řekne, OK, tak já si teďka nastavím budíka, ale kdy usnu? A teďka usnu a budu spát jenom pět minut, co bude? Okay, ale teď jsem to začal jsem to praktikovat i v práci, že si lehnu pod stůl a prostě si dám těch 20, protože je to prostě daleko lepší, než tam úplně jako zombíkovat. A u rodičů si myslím, že to je hodně velký hack. Souhlasím. Ale to strašně dobije. Já vím, že typicky jedeš autem prostě a chce se ti spát. A jdeš sám, že jo? A prostě už máš takový ty stavy, že už víš, že za chvilku přijde to mikrospánek. Ty zastavíš a třeba si zdřív než na 10 minut jenom a jsi úplně třiš. No, pomůže to, hej, hej. Souhlasím s tím, můj otec toto praktikoval, keď jsem byl malý, přesně, že jo. Včera mi Marika zakázala spát po obědě a proto jsem dneska unavený. Na co tvůj otec? No můj otec přesně toto praktikoval, on chodil, nevím, na půl pátu do práce. Aha. Prišiel domov a dal si, ale myslím si, že to nemal buď 20 alebo hodinu a pol, proste vy toho len zdar, hej, ale určite mu bolo lepšie, alebo bral to ako tiež taký hack. A ja to teda nepraktikujem, ale zamýšľal som sa nad tým, pretože čítam knižku teraz životopis Mariano Hossu, hokejistu slovenského, a oni tí hokejisti sú v tomto blázni, že vždycky si dávali pred poobednejším tréningom alebo zápasom, si išli pospať a preto mali toľko energie na tom ľade. Je to tak, no sportovci to hodně využívají. Oni musí mít hodně velký ten spánkový management, aby prostě tohle to všechno zvládli. No vidíš, a rovno tímto se dostáváme na tu tému spánok rodičů. Jasné, prebrali jsme ten dětský, OK, to beriem jako taký základ, že keď nebude ten dětský, tak nebude ani dospělácky, to je jasné. Ale jak se já jako rodič vyspím čo nejlepší? Samozřejmě, hovorili jsme si teda zariadenia, modré světlo a tak ďalej, ale čo ďalej, Davide? Máš ty nějaký jako svoj hack mimo toho, že jdeš spát rovno s Olivou? Ne, nevím. Prostě si lehnu a spím. Je, že my jsme vymenili úplně komplet celou postel. Keď žena čakala prvého syna, tak jsme si povedali, že OK, tak čas na spánok asi moc nebude, tak potrebujeme, aby byl čo najkvalitnější a investícia do postele nám přišla jako rozumná a teraz po tých 6 rokoch fakt nelutujem, že máme madrac prostě drahý, postel s roštami tiež drahu. A snažíme sa tú izbu spraviť tak, aby to bolo čo najmenej rušivých vplyvov. A je to paráda. Vždycky sa na to postel teším. Máme spoločnú pérovú duchnú ako perinu. Tiež drahu. A zase se to jako opláca, že? A vy spíte pod jednou dekou, jo? Tak to je třeba jedno, to je třeba hack, který jako já mám, že my to takhle být nemůžeme. Takže bychom se nevyspali. Chrápu, hrozně chrápu, když jsem unavený, tak se se mnou nedá spát v jedný posteli. Nevím, vždycky, když mám takový ten chrápací spánek, tak se hrozně dobře vyspím. A což je vlastně jako nesmysl podle mě, ale mám vždycky takový dobrý pocit. A tak to je důležité. Akorát se dusíš chvilku v noci prej. Koho to zaujímá? A nemáš třeba dobrý pocit z toho, že ty ostatní se nevyspali? Možná. Jo, ty se viděl. A my to vždycky máme tak, že když spíme někde s kamarádama, jsme někde na nějaký akci, na nějakým čundru, nebo třeba typicky jeden třeba na baťák, na loď. Hnedka potom, co usnu, tak hnedka chrápu.
asi tak třeba jako do 12 a pak, nebo jakože to nevím, že umím spát, prostě jak 2 hodiny a pak přebírá tu laťku, tu štafetu můj kamarád, který chrápá až do rána. Jinak chrápání není zdravý, to bychom asi měli říct, že chrápání není zdravý u dospělých ani u dětí. Za tě ale mudruje, jak to mám odstránit? No, tak mělo by se to řešit, chrápání. Jakože, co? Specialistou. Nechráp? Se specialistou, takže zajít prostě na orla a řešit to, no. Okay. To samé jako spaní s otevřenou pusou, který většinou potom vede k tomu chrápání, tak taky není zdravý, protože dýchat bychom měli nosem. Nos máme na dýchání, pusu máme na jezení, takže dýchat bychom měli nosem a dávat na to pozory u těch dětí, aby nespali s otevřenou pusou. Člověk mám strašit, že jim tam vleze pavuk, ale co? Řešit to zase řešit to s orlem. Ne, jak se to řeší jako? No, tam většinou tam bývá nějaký problém třeba s mandlemi, takže se odebírají mandle. To mám už odebrané. A potom záleží, co to je, nebo nějaká nosní přepážka vychýlená. Takže jakoby vám zajít do nemocnice říct, nebo k doktorovi říct, že chrápu, ať se to nějak řeší. Mm. A oni mi to můžu skončit prostě tím, že mě půjdu pod kudlu prostě. Je to tak, no. Okay. David se začal bát, já těž. Dobre, pojďme ďalej preč od chrápania, protože ty si začal, že americkí vedci povedali, že sa má spať 8 hodín, nie? Tak si to hovoril? Jak to je? Koľko musím spať ako rodič? Aby som sa vyspal, dobre, teraz ma odfajčíš, ale tak je nejaký štandard, alebo... Tak pro nás dospělých je to těch 8 hodin, no, ale ve výsledku, kdo spíme těch 8 hodin? Kde, no, to jsem se chtěl pýtat, že kde si vlastně já v tom dni mám najít 8 hodin? Keď o 8 dám děcka spať. A jdeš spát? No, jde. Dobré, možno ty. Světě. Možno ty jdeš spát. Ale keď se pozrím vlastně teraz na ten čas, který ma čaká, tak o 8 jsem dal děti spať, o nějakej 7, možno skôr, ich musím zobudiť do škôlky, alebo vstanu sami. Takže mám necelých 12 hodín na to, aby som sa vyspal ja a aby som stihol ešte nejaké veci, ktoré som nestihol. A môžem si ich rozhodiť buď pred polnocou, alebo ráno, predtým, než vstanu. Tak to máš 4 hodiny, to je dobrý. No dobré, ale ráno mám problém, že hodinu sa prebudzám, takže mám iba 3. No a kde je ten problém, že sa ráno hodinu probouzíš? No neviem, vo mne protože asi. Protože nejseš vyspaný, dobře. Takže čo mi radí, že mám spať pred polnocou, alebo skôr, alebo mám využiť ten večer na to, aby som to stihol radšej spať dlhšie? No, tam hraje roli jako spoustu věcí. Každý z nás máme nějaký spánkový chronotyp. To je takový to, jestli seš ranní ptáče nebo večerní sova. Těch chronotypů je víc, není to jenom to ranní ptáče a ta sova. Takže tam záleží, jaký seš chronotyp, co ti vyhovuje. Jestli ti vyhovuje chodit spát brzo nebo pozdě, ráno vstávat, nebo si pospat a podle toho by si měl jakoby uspůsobit ten svůj rytmus a pak taky hodně záleží na tvojí spánkové potřebě jako takový, protože všichni nemáme tu spánkovou potřebu úplně stejnou. Někomu stačí těch 6 hodin, někdo potřebuje 10, aby se vyspal. Jo, takže na to je potřeba pořád jako myslet. I u těch dětí. Ty děti taky nepotřebují spát všichni prostě stejně. Všichni těch 12 hodin. Není to tak, některým dětem stačí těch 8, což no, to vím teda, no. Je průšvih, protože zrovna ty třeba potřebuješ těch 10, že jo, dítě potřebuje 8, pak to? Se to úplně neschází. No. A potom podle toho sprioritizovat ty ostatní věci. Protože ty si potom musíš určit, že dobře, tak já ráno stanu na to kolo a budu se tu hodinu probouzet, protože nejsem vyspaný. A na kolo se prebudím, to má vyfacká ten větor. No a nebo si řekneš, tak se vyspím ještě tu hodinu další, kterou potřebuju a nebudu na tom kole jezdit 2 hodiny, ale pojedu jenom na hodinový okruh. Jakože je to těžký management a je to těžký management v dnešní době, kdy toho chceme stihnout strašně hodně. A je to těžký i z hlediska těch dětí, protože vidíme to na tom, že to dítě se sotva narodí a už je přihlášený na 10 kroužků. Už jde na plavání, už jde tamhle na Montessori, už jde tamhle na to. A ten rodič neví, co všechno má dělat, aby ho odvezl tam. Teď má ty děti 3, takže všechno, každý musí chodit na nějaký kroužek, že jo. A přitom tomu dítěti stačí úplně ten základ, ten rodič. Ten rodič, který je v pohodě. Který není ve stresu z toho, že musí dělat taxík a musí ho pořád někam vozit. Anička, povedz nám, keby sme sa chceli dozvedieť o spánku ešte niečo viac, kde môžeme u teba nájsť nejakých viacej informácií? Mňa by to zaujímalo, pretože nebudeme tu o tom tliachať 1000 rokov, ale to je téma na 1000 rokov, takže poď, daj nám nejaké tipy. Je to tak, tak môžete si kúpiť knižku Spánek miminek, ktorú som napsala pred už 2 lety a příští rok si budete moci kúpiť druhou knižku. Pokračovanie. Tak, pokračovanie. No, takže... Spánek rodičov. Je to zamierený víc na spánek rodičov, takže okay.
tak daleko od toho. Aha, to se mi začíná páčit. A jinak se můžete podívat na stránky wellbabing.com a tam mám různý kurzy, workshopy a svůj program, kde se můžete přihlásit a kde tak s rodičima probíráme tyhle ty strasti a slasti spánku a i všeho ostatního, protože spánek není jenom spánek, ale je to hodně propojený se všemi oblastmi vlastně toho rodičovství. Je pravda, že keď budem dostávat velkou výplatu, asi se mi bude spát lepší. Je to tak? Těžko říct, jak moc ve stresu z toho budeš, z té práce. Já myslím, že mi to pomůže. Tak jedného dňa se o tom potom znova porozprávame. Ďakujeme, že si k nám přišla. Já taky děkuji. A hlavně dobře spíte, priatelia. A nie len to, sledujte nás na sockách, Fotroviny podcast, jsme na Toldo, kde dáváme nějaký extra obsah, takže skúste se tam pozrieť a nezabudnite povedať o podcaste svojim kamošom. Čaute. Čau. Ahoj. Čo je toto? Podcast o tom, ako by tento svet mohol byť o niečo lepším, krajším a spravodlivejším. Tak som z toho taká, že... Mrzutá. Mrzutá. Ako teraz je. Nie, ja nie som mrzutá, ja som nahnevaná teraz. Dobre, sme o stupeň vyššie, ale ja chcem povedať, že ty si to povedala, že za rovnosť príležitosti, ale to nie je moja pointa. Moja pointa je akoby vyššia hodnota v nastavení priorit človeka a to je spravodlivosť. Podcast o hľadaní pravdy a skutočných faktov. Unudí tú diskusiu o ženách. Áno, unudí, lebo... Ahoj, mali sme ťa rady. Končíš týmto v tomto podcaste. Ďakujem veľmi pekne. Na budúce teda už bezo mňa. My sa vám ozveme. Tak si ona hodila do koša celú tvoju prácu teraz a týždňovú. Veronika Cifrová-Ostrihoňová, Simona Bubánová a Mima Letovanec v spoločnom podcaste Žemi. Lebo viete, prečo sme žemi a nie sme ženy? No inak to sa veľa ľudí pýta. No my sme žemi, lebo že my máme k tomu čo povedať. Preto sme žemi. ZAPO. Zábava v podcastovách.